Řehy, vítězství 4-0 nad Brentfordem do 23 let, jak ho trenéři hodnotí? Tak já si myslím, že utkání splnilo účel, protože jsme schánili ještě jednoho soupeře, aby jsme tady odehráli 4 utkání a kluci hráli velmi dobře proti běhavému mladému týmu. Mohli jsme se prosadit možná více gólově, když jsme řadu šancí ještě neproměnili, ale určitě to splnilo to zápasové vytížení všech hráčů, takže s výkonem jsme spokojeni. Je tohle utkání dobré i proto, abyste si nacvičili právě některé ty herní situace, které třeba v tréninku tolik nenacvičíte? Určitě jsme chtěli po hráčích, aby tam tyhle ty věci byly vidět a taky bych řekl, že jsme tam ty situace, to řešení a standardní situace k tomu přidám viděli, takže opravdu musíme být s tímto utkáním spokojeni. Navíc první góly v sešívaném střele Alex Král, Lukáš Masopust, takže i pro ně osobně to asi bude jenom výhoda, že už to z nich spadlo v uvozovkách. Tak oba dva odehráli výborné utkání a ještě to korunovali brankama, takže určitě je to pro ně dobře, pro posílení sebevědomí. Maso, zápas nad Brentfordem do 23 let, jak vítězství 4-0 hodnotíš? Tak splnilo to svůj účel, zahráli jsme si, drželi jsme balón, vyzkoušeli jsme si tam nějaké věci, co jsme chtěli, což je dobrý. Byla to jejich 23, jak moc utkání to bylo náročné, protože fyzicky přece jste měli navrch. Tak z začátku byli hodně živí, takový hodně nás napadali, nedovolili nám kolikrát rozehrát, ale postupem času odešli a my jsme převzali otěže a myslím, že jsme s chludou přehrávali. Jak jsi říkal, soupeře jste pak přehrávali, mohlo vám to přece nabídnout i to, že jste si vyzkoušeli určitý herní situace? Jo, to určitě a i to bylo dobrý podle mě pro získání nějakého pocitu jistoty na balónu a síly v kombinaci. Na druhou stranu ty neproměněné šance vás asi budou strašit dál. Tak nemůžu hodnotit ostatní, když jsem toho dneska zase tolik spálil, kolik jsem toho spálil ještě i před finální fáze. Takže to nás dneska hodně brzdilo, bych řekl, že mohlo být gólů daleko víc, ale ještě máme nějakou chvíli na tom zapracovat. Na druhou stranu jsi střelil svůj první gól se Šívaným, tak jak tě těší a jak bys ho vůbec popsal? Tak těší mě to moc, protože v každém zápase jsem zatím měl tutovku a nedal jsem dneska taky v první půli, jsem si říkal, že už to není možný a dostal jsem tam krásný balón mezi obránce, ten si to přiťuknul a levačkou jsem to zkusil na přední tyč vystřelit a naštěstí nám padlo.